Čau, my jsme Slza, tohle je náš nový pořad, kam si budeme zvát hudební hosty, se kterými vždycky zahrajeme nějaký song, který pro ně něco znamená. A dnešním hostem je Klára Vitisková. No, já jsem si vybrala tuhle tu Morčíbu, protože vlastně tenkrát, víš co, my jsme chytali písničky akorát na rádích, takže různě ladíš ty rády a teď tam najednou něco přijde. Prostě takhle jsem objevila Britney Spears, pak prostě Fugees a strašně moc věcí. A teď jsem chytla tuhle tu Morčíbu a z nějakého důvodu tenhle track, i když je to fakt odrhovačka, ale byl to impuls pro mě začít skládat písničky. A bylo to, když mi bylo 15 nebo 14 vlastně tenkrát a jediné, co jsem měla, byl 4-stopej kazetový nahrávač po mým tátovi. Takže jsem vlastně nahrávala jenom 4 stopy, takže piano, vokál a pak nějaký back vokály, občas basu. Takže tahle ta písnička mě donutila psát si svoje vlastní tracky vlastně. No. Takový jako zásadní impuls v mém životě. Kamera jede. Jdeme. Take 84. Tak jo, tak počkej. Si počkám. You and me, we meant to be walking free in harmony. One fine day, we fly away. Don't you know that Rome wasn't built in a day? Hey, hey, hey. In this day and age, it's so easy to stress. Cause people like strange and you can never second guess. In order to love, why can't we get along? You and me, we meant to be walking free in harmony. One fine day, we fly away. Don't you know that Rome wasn't built in a day? Hey, hey. Having a daydream, we are getting somewhere. I'm kissing your lips and running fingers through your hair. I'm as nervous as you about making it right. Well, we know we were wrong, we can't give up the fight. Walking free in harmony. One fine day we fly away. Don't you know that Rome wasn't built in a day? Hey, hey, hey. Hey, hey. Dám ještě jeden, ale jo. Nevá? No nevá.